pojď, Gábi, pojď. Umí. Gábi umí, pojď. Ano. Gábi, pojď. Ale ne. Pojďme, pojď. Pojď. Ne. Hanem, pojď. Umí, Gábi umí. Pojď, Gábi, umíš. No, už si šla, tak pojď ještě, pojď. Tak je šikovná, to je pašanda, to je frajerka. No, ještě jdeme, ještě kousek, pojď. Gábinko, pojď. Jaká ona je frajerka. Tak pojď. Ano. Gábi, pojďme, pojď. Ne, jdeme. Pojď, ale ano. Pojď jenom, pojď. Pojďme, pojď. Umíš chodit, pojď. Ty to už umíš, ty už jsi byla na vodítku, pojď. Já nebudeš mě točit. A budu. Pojď jenom, pojď. Gábi, jdeme, pojď. Ona umí. Pojď, Gábi, pojď. Hopky. Tak pojď, lásko. Pojď. Ty jsi hrdinka, viď? Umí, Gábi, umí, šikulka. To je šikovná holka. Co tam je? No vidíš, že to umíš. Ona je frajerka.